Vážení diváci, příběh, jež vám budu vyprávět, je z dob válek husitských. Píše se rok 1431. Ocitáme se v době, kdy jsou vojska husitů po vítězné bitvě u Domažlic plna sebevědomí. A tak rabují a loupí po celém kraji majetky katolických pánů. Husitský hejtman na Domažlicích, Jan Řitka z Bezdědic, nezapomněl na potupnou porážku, kterou mu při neúspěšném obléhání horšovského Týna před 9 lety uštědřil Zdeněk z Držtky. Rozhodl se tedy využít příhodné situace a dobré nálady svého vojska a znovu se vydává město dobít. Hodlá k tomu použít kdysi tajnou chodbu vedoucí z kostela svaté Anny přímo na hrad. Tu samou chodbu, která dopomohla týnskému purkrabímu Držtkovi k jeho vítězství. Zpestření nadcházejícího tažení představuje i téměř bezbraný tábor poutníků kolem kostela. Skutku snadná, avšak bohatá kořist, chráněná pouze několika týnskými zbrojnoši. Prostí a míru milovní věřící, pohloužení do modliteb a rozjímání ani v nejmenší neočekávají nadcházející hrůzy. Husité přicházejí. Proudem, uloupené cenosti padají k nohám husitského hejtmana a stateční týnští zbrojnoši svým hrdinským, leč marným bojem získávají drahé kořiny pro prchající poutníky. Nebohý bratr Rastislav, pokorný služebník boží, je vlečen k nohám husitského velitele. On jediný totiž zajisté ví, kde se nachází skrytý vchod do chodby. Mučení vysílá Řitka z Bezdědic několik zvědů do chodby, aby zjistili, zda zával či spodní voda nepřekazily jejich záměr projít.
Zatímco střelci chystají své zbraně a zbytek mužstva odpočívá, je v jejich vlastních řadách odhalen zloděj, prozrazený vlastní hamižností. Jeho hřích nemůže zůstat bez trestu. Zatímco zbytek vojska sleduje mučení svého bratra, zloděje, utíkají z houští dosud schovaní patolci spravit horšovskotínského pána o husitském úskoku. Po čase se vrací vyslaní z vědi. Chodba je volná. Netuší však, že právě v tuto chvíli vojáci hradního pána chodbu zavalili a samotný podkrabí je se svojí družinou již na cestě sem. Jan Řitka z Bezdědic svolává své muže a vykládá jim svůj plán. Část z nich vstoupí do chodby, přemohou stráž a otevřou zbylému vojsku bránu hradu. Muži se chystají k boji, loučí se s druhy, jedni mizí ve tmě a druzí se formují do šiku. Netuší však, že Zdeněk z Držtky je již se svou družinou téměř u kostela. Než husičtí krtci dojdou k závalu a zpět, oba staří nepřátelé se zajisté střetnou. Husité sotva stihnou ujít několik kroků, když jsou překvapeni vojskem Zdeňka z Držtky. Oslabená skupina i přes velitelovy rozkazy ohromeně couvá. Nejzbabělejší z nich se dokonce otáčejí k útěku. S hrůzou však zjišťují, že jim unikovou cestu blokuje druhá část Držtkova vojska pod vedením jeho bratrance Kolvína. Husité vidí, že útěk je nemožný a jak se smrtící kleště svírají, blíží se boj. Come on,
marný boj oslabené husické družiny je zavržen zajetím hejtmana Žitky. Týnský půlkrabí nemá se svým sokem slitování a ihned se onem špalku a sekyře. Poslední vteřině je husický hejtman zachráněn dobrou ranou jednoho z navrátivších se střelců. I hned se vrhá zpět do svých řad a znovu ozbrojen se vrací do bitevní vřady. Nyní zuří boj v plné síle a zem se přese do dví střely děl. Obě vojska, vyčerpaná bojem, se na chvíli stahují zpět, jen aby se znovu střetla s větší silou. Podle odhodlání obou stran lze snadno poznat, že ani jedna neustoupí. Thank you.
Zarážejí bojiska za řinčení zbraní a praskání štítů. Nyní je znám, že vojska katolického pána získávají navrch. Protéká poslední krev. A po dobytí i toho posledního husitského vojáka propuká katolické vojsko v Jáslo. Vidina pomsty zmírá spolu s husitským hejtmanem a životy týmských poddaných jsou opět bezpečí. Vážení diváci, tímto končí druhý ročník bitvy na svaté Anně. Děkujeme za vaši pozornost a dovolte nám představit zúčastněné skupiny historického šermu. Šermíři se pozbírali, takže dnes pro vás šermovali Západní horda, Svobodní páni z Kounic, Korbel Domažlice, Šerm divadlo Klatóny a Klatovy, Gléva Mikuláše Svitáčka z Landštejna, Komenda Rakonic, Bastien,
Pechtýři Zdíkov. Pacovský Rebel. Kargen Staňkov. Sbor dobrovolných hasičů Tehovec. Práčata Stýna. Ten s kosou. A samozřejmě skupina, bez které by to tu dneska nebylo, Samotáři. Zase jsme to nějak urychlili, no ale prosím vás, my všichni rytíři vyklidíme tady prostor, trošku to tu poklidíme, aby si tu neválili hlavně palné zbraně a tak dále. Nikomu se nic nestalo, jako z řad diváků na tamty, já se můžu už, teďku se na ně můžu vyprknout, jo? To je dobře. Bylo to trošku, co se ti stalo? Dobře, prosím vás, teďko, my uklidíme prostor, máme tady naše kamarády Kelty, kteří dostanou úplně nehorázný úkol, protože budou dělat dětskou bitvu, my jim teda pomůžeme potom. Takže, my vyklidíme prostor, Keltové nám pomůžou s přípravou dětské bitvy. A vy jste říkali, že se nikomu nic nestalo? Dobrá, tak divákům se nic nestalo, pánové. Máte jedinečnou šanci. Hrdaně! Prosím vás, takže klidně zůstaňte na svých místech, nebo si skočte pro nějaký bytí. Uděláme dětskou bitvu. Po dětské bitvě začne hrát skupina Metanol, která je připravená nahoře na pódium. A v 10:22 tady na bojišti, stejně jako loni, proběhne ohnivá show. Po ohnivé show to všechno ukončíme, rozloučíme se a půjdeme si odpočinout. Ještě jednou vám chci poděkovat za tak ohromnou účast. Děkujeme za vaši podporu. Neutíkejte a zůstaňte tady s námi až do večera. Děkuju, já už se musím něčeho napít, nebo už nebudu moc mluvit. Díky moc!